V minulém videu jsme si ukazovali skupinu věrní nebo loajální zákazníci a řekli jsme si, že jsou pro váš e-shop hodně důležití, protože z největší pravděpodobností u vás nakoupí i letos. Jak tyto zákazníky najít v Income Makeru? Budeme tyto zákazníky hledat podobně, jak jsme hledali předtím segmenty těch plánovačů a těch dalších skupin. Takže opět půjdeme do záložky kontakty a jdeme filtrovat kontakty. Abyste ty filtrované kontakty mohli spojit se štítkem, tak přirozeně, tak jak jste to viděli na začátku, vytvořte si další tři štítky. Já je v tom e-shopu mám pojmenované VIP 2020, VIP 2021 a VIP 2022. Klidně můžete použít ten stejný filtr který jste se vytvořili pro Vánoce Marketing, protože v tomto filtru jenom změníme některé proměnné a najdeme si ty věrné zákazníky. Pro e-shop, na které vám ukazují data, jsou věrní zákazníci ti, kteří udělali tři a více objednávek. Jak nastavit ten filtr? Stačí v podstatě jenom změnit datum. Ten první bylo, od kdy se má začít počítat datum, kdy někdo vytvořil objednávku. V tomto případě vytáhneme všechny objednávky ze shopu, které byly od prvního první a bylo jich více než dvě. Tím pádem Inkomikr najde všechny ty, kteří dělali tři objednávky v roce 2022, ne dříve než 31.12., více než dva, tak zase vyselektuje ty objednávky, které začaly v roce 2023. Takto uložený filtr použijte a máte věrné zákazníky. Mnozí z vás Jistě tuší, že tento filtr se hodí i na další aktivity v roce. Například vytáhni mi všichni objednavající, kteří v období Valentína udělali nákup. Nebo vytáhni mi všechny ty, kteří udělali nákup v období léta. A vlastně touhle segmentací dokážete přesněji cílit, vytvořit si publikum na Facebooku, vytvořit si podobné publikum, spustit reklamy a pracovat s těma zákazníkama systematičtěji. No, znáte lepší nástroj na automatizaci marketingu než je Incomaker na e-shopu, ve kterém vám ukazuji, jak to vše nastavit. Bylo zjištěno, že za poslední tři roky má tento e-shop 2806 nakupujících, kteří na tom e-shopu dělají tři a více objednávky. A jak si jistě vzpomínáte v předchozím videu, kde, jsme, kde jsem hovořil o tom, jak se k těmto VIP zákazníkům chovat, už víte, jak na tuto skupinu cílit? Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, která pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát nad konkurenci. Sledujte tato videa, přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neunikne.